Jihočeské Chlumany leží na Prachaticku v úrodném údolí v podhůří Šumavy. Přírodní zahradu ověnčenou několika cenami najdete kousek od návsi. Název Kyby je zkratkou slov květiny byliny, jimž se tu díky příznivému klimatu výborně daří. Zahradu obec provozuje 5. rokem a pokud se sem vypravíte, počítejte s tím, že tu strávíte víc času, než jste původně zamýšleli. Kyby zahrada vznikla v roce 2011 a bylo to na základě poptávky návštěvníků Chlumanského trhu, kteří v době, kdy jsme trh už provozovali, tak se poptávali po čerstvých bylinkách a květinách a protože jsme žádného prodejce v rámci jižních Čech nemohli sehnat, tak jsme se jako obec rozhodli, že když nemůžeme sehnat prodejce, tak budeme bylinky a květiny pěstovat sami. Venkovská zahrada se rozkládá na dvouarové ploše bývalého sadu. Vedle květin a sezónní zeleniny či ovoce tu pěstují více než 20 druhů bylinek. Co se týče bylinek, tak tam jsme se inspirovali starými klášterními zahradami, kdy každá bylinka je pěstovaná v takovém truhlíku a na velké ploše tady máme zhruba okolo 20 dřevěných truhlíků. Čerstvě řezané bylinky z Chluman jsou nositelem značky Šumava originální produkt. S výběrem správných bylin do kuchyně či domácí lékárničky si můžete nechat poradit, nebo se pohodlně usadit do stínu stromů a vyhledat si potřebné informace sami, třeba v knihách a časopisech, které jsou tu k dispozici. A máte-li sami zahrádku, pak si určitě díky jedinečné atmosféře tohoto místa odnesete i spoustu nápadů. Kyby zahrada je certifikovanou ukázkovou přírodní zahradou. To vysvětluje, proč se tu cítíte tak dobře. Filozofie hospodaření v zahradě naše od začátku vlastně splňovala podmínky certifikace přírodních zahrad, takže po vzniku zahrady jsme se přihlásili do občanského sdružení Přírodní zahrada a v rámci občanského sdružení jsme vlastně ještě ten samý rok získali pro Kyby zahradu certifikát. O přírodních zahradách platí, že jsou to oázy pro rostliny, živočichy i člověka. Chlumanská zahrada je také prostorem pro environmentální výchovu dětí. Proto tu nechybí třeba hmyzí hotel, vrbová chýše a smyslový chodníček. Příjemnou atmosféru dotvářejí dřevěné sochy Edity Hrbkové. Zahrada je otevřena od pondělí do pátku a každou první sobotu v měsíci.